Pojď, co tam může být? O, oh, broler! Kam dva po sobě? Není možný. Legendary! Kabu, tam je legendary? Dneska se opět podíváme na Brawl Stars. V minulém videjku jste tam zandali neskutečný hype, no a taky jste naplnili náš nový Brawl Stars klub. No a v dnešním videjku se musíme podívat na to, co se v Brawl Stars stalo novýho, co se u nás v klubu stalo novýho. No a taky dnešní videjko bude speciální, protože poprvé budu hrát na telefonu. Hodně jste mi tam psali, jestli to vyzkouším na telefonu a jestli si na telefonu zahraju. No a tak jsem si říkal, že OK, zahrajeme si na telefonu. No a dneska tady máme teda poprvé Brawl Stars na telefonu a hlavně bychom měli mít 100 Brawl Stars Star Dropů, protože byla taková akce, která platí do 26.3. No a každý, kdo má víc než 400 trofejí, tak by měl mít 100 Star Dropů na svém účtu, plus teda by mělo hlasovat ještě 100 lidí, kteří dostanou 100 legendárních Star Dropů. No a teď, když mám tady zapnutý Brawl Stars, tak hned tady na mě bliká den 1 a hned si můžeme otevřít první star drop, tak pome. První star drop, upgrade šance, super rare. Pome, co nám padne? 50 tiketů, powerpointu, OK. A další můžeme klejmnout teda až zítra. OK, já myslím, že si jich to můžeme jako... Klejmnou najednou, nebo to bude až v shopu, jdeme do shopu, jdeme se podívat do shopu, ten shop je sice trošičku zasekaný, ale... free star, Kolik tady mám těch star dropů? Cože? Takže tady free jeden star drop, no tak pome, tak pome. Upgrade chance, upgrade chance, jenom rare, OK. Tak tam nepadne asi nic extra a 50 coinů, to nechceme. Třikrát star dropy, tak pome, třikrát star dropy. Aspoň jeden legendary, super rare, pojď ještě upgrade. OK, super rare, to by mělo být lepší. A někdo mě pozval do rankedu a dostali jsme 30 kreditů na guse. Každopádně tady máme další star drop, tentokrát rare a upgrade, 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 nic. Sakra, no nevadí, ono to přijde při těch 100 star dropech. XP doublery a další rare otevíráme a něco vzácného. 50 coinů, ok, tak teď máme 5 star dropů a pak máme 100 star dropů, hashtag 100 star drops, tady máme ještě 15 coinů, ty určitě vezmeme a ty krásu, já se tak těším, oši 100 star dropů, to tady budu otevírat půl hodiny, ale myslím si, že to bude stát za to, takže jdem otevřít kon. tady těch 5, už jsme teda otevřeli dneska myslím nějakých 9-10 star dropů a ještě nás epic pome, epic, pojď, ani nevím, jestli tam může být brawler, každopádně epic a další star drop. Další rare, ten nebude moc dobrý, 10 kreditů. Další epic. Pojď, Dostali jsme Mandy, ale to je jenom pin, aha. Já ani nevím, jestli v těch star může být brower, nebo co tam vlastně nám může padnout, ale předpokládám, že jo. Tady nám padnou nějaký pin na Ems, pak tady máme další super rare. 100 coinů a teď jdeme teda na těch 100 star dropů. Já se na to extrémně těším, jsem zvědavej, co nám tam padne. No a jdem teda kliknout a jdem to otevřít. Takže 3, 2, 1, 100 star dropů. Let's go, klikám na to, to se asi sekne, korda mým starším telefonu a jdeme na to, první star drop, rare, xp doubler, další star drop, rare, boom, XP doubler, ok, těch XP doublerů bude asi hodně, další star drop, coiny, asi to nějak trošku zkusíme porychlit, ono jich nemůžeme otevřít víc na jednou, 50 coinů, takže možná to tady budu teď jet v rychlovce, powerpointy bereme a uvidíme, jestli nám padne něco teda mega vzácného. další powerpointy, tyjo, proč se nám to nechce vůbec upgradeovat, furt nám padá jenom rare, tak ale my chceme něco lepšího, super rare, ok, aspoň super rare, ale teď nám vůbec nepadají epiky a legendárka ještě ani jedna, myslím si, že po epiku bude už legendary. Tak pome, co tam bude dalšího? Rare, OK, 50, epic, pojď! Epic, 200 coinů, to není nic moc. Co dalšího? 50 coinů, další nám padne, 50 coinů, ty krásu, super rare, pojď! OK, Pointy pro brolery, tak ty jsou pro nás mega dobrý, protože nemám moc vylepšený brolery a kojiny se taky samozřejmě hodí, ale chtěl jsem něco úplně jako mega epického. Proč se nic nepadá? 50 koinů. nějaký štěstíčko, 25 koinů, 100 koinů. tam to byly teda power upy. 50 kojnů, no pojď ale, všech tady máme 100, to mi neříkejte, že nám nepadne nic dobrýho. Dalších 25 power upů, nebo powerpointů. 100 kojnů, jako coiny se hodí, powerpointy se taky hodí, ale super rare, tak pojď něco ať nám padne, ne? OK, 50 blink coinů, pak tady máme co dalších 50 normálních coinů, Mitika, Pojď, co tam může být? O, oh, brawler, ne, Kámo, bibi, nice! Tak to jsem nečekal, že nám padne nový brawler. Let's go! Nice! Takhle se to dělá, hoši. Novej brawler a další mytika. Kámo, dva po sobě. Není možný, mně padly dva brolery po sobě, ok, tak to je jenom skin, pandanita, Ohohoho. nice, epika, já jsem si říkal, že furt padají nějaký rare, že furt padají nějaký super rare, že nic nepadá, no a najednou takovýhle bombičky, dvě tyky po sobě, to já jsem laker, 100 kreditů, ok, to bereme, super rare, co tady máme? Powerpointy taky bereme, ty krásno, normálně jsem si myslel, že tam jsou dva browery, ale skin je taky dobrý, ze skinem můžeme flexy třeba. Tak pojďme, další powerpointy, super rare, máme tady něco dalšího, 100 coinů, nic moc. Další rare, XP doubler, super rare, tady další rare, další powerpointy, no já jdu asi teď trošku klikat a ozvu se vám, když tam padne něco brutálního, protože tady když, mytika, legendary, Kamo, tam je legendary. Dorme, koukejte na to. Legendary Yoshi. Tak to mi neříkej. Já vůbec nevím, co může mít v legendary star dropu. Já jsem ještě nikdy neměl legendary star drop. Ale klikám, Yoshi, klikám. Tři, dva, jedna. Let's go. Pome. Tam bude brawler. No jasně. Jasně, El Rudo Primo, nový skin, let's go. <laughs> Nevím, jaký je mezi tím rozdíl mezi Mythic a Legendary, ale mělo by to být teda Rare, Super Rare, Epic, Mythic a Legendary. Ty krásy, vždycky když řeknu, že jakože už bych třeba dal tam nějaký střih, tak něco padne, takže teď, teď bych tam dal třeba střih, co? Nebo, nebo teď, že bych to, že bych to střihnul? Epic, OK. XP ty o těch XP budu mít tolik, že doděláme normálně celý Brawl Pass. Epic, co teď? Teď bych tam hodil jen tak takový malý střih. <laughs> to není možný. Další mi tyká 200 kreditů. Ty krásou. A co? Gus? Jo, takhle my jsme ho dodělali. Aha, my jsme na ní nazbírali dost coinů. Chápu, chápu, my jsme sbírali celou dobu. A teď si můžeme vybrat, jaký ho budeme odemikat jako další, buď Ems nebo Beu. OK, vezme Beu. A na Beu potřebujeme kolik? OK, vezme Beu. B, je Marksman. To je něco pro mě. Teď budeme potřebovat další tady ty coiny. Já jsem si říkal, k čemu jsou ty coiny a oni nám odemykají brawlery. Tyjo, to je cool. To je úplně jiná hra, to Brawl Stars, jak jsem hrozně dlouho nehrál. To je prostě, jak kdybych hrál teď úplně jinou hru. Ať už to jsou ty klany, ať už to jsou star dropy, brawl pass, nový game mody, rankedy, no prostě to je, to je fakt kdybych hrál úplně, ale úplně jinou hru, další epic drop, normálně to tady budou otvírat legendary, kámo to není možný, kolik nám toho padá, a to jako kdyby někdo vyhrál těch 100 legendary dropů, tak to má stokrát krát takhle, tak pome další legendary, 3, 2, 1, let's go, a to bude buď nějaký skin nebo brawler, Noj, sám nový Brawler, ty krásu kolik já jsem toho dneska získal, normálně to je progres Jenom díky tady těm 100 star dropům, hned teď běžte do Brawl Stars a hned si je vyberte Pokud jste měli aspoň myslím 400 trofejí, tak můžete všechny tady ty star dropy povybírat A všechny star dropy můžete získat úplně jednoduše, jenom tím, že zapnete uh, teďkom Brawl Stars A je to teda jenom do 26. takže musíte rychle, a já mám dalšími ty kůži, já nevím jak to dělám, já nevím nevím, jestli to takhle padá každému, ale máme další vytiku, no tak jdeme otevírat. 3, 2, 1, let's go! A je tam... 200 kreditů, tykrás už BU máme skoro naplněnou do půlky. Toto, to, to, padá dneska. Nejhorší, že ono to neukazuje, kolik jich tam ještě mám, takže je dost že tam ještě mám nějaký další, další star dropy, ještě třeba pade... Mně padnou z Epic nový skin Constructor Jackie, hezky. To já budu mít tolik skinů, to jsem neměl vůbec. Já jsem měl snad jeden skin a to byla Star Shelly a vy jste vždycky říkali, jak je to vzácný skin. A ty krásy teď mi tady to padá tolik, to je úplně insane, neskutečný. Tak jedeme dál a Legendary, řeknu jedeme dál, lehký střík a další legendárka, takhle se to dělá, no tak pové. Teď, Legendary, další brawler, sledujte. OK, tak Brawler ne, Star paverka na Barleyho, OK, OK, to se taky hodí, ale myslel jsem si, že tam bude další Brawler, další Super rare, epika. pojď, v Epice už víme, že může být i skin a dostali jsme cold a Mythica, normálně já nevím, jestli já jsem tak lucky, nebo jestli to padá takhle normálně, ale 500 coinů, wow, to na mé podnešku si přijdu jak totální Brawl Stars boháč. Jako pro mě, který si moc věcí nekupuje, kromě teda Fortniteu a Robuxu, tak jako tohle je úplně insane zážitek otevírat prostě 100 star dropů a ještě zadarbo pro každýho. Neskutečný. OK, epika. Nic moc, další pin, další rare. Ty se mi z toho přehřívá telefon tady z těch všech star dropů, to je neskutečný. Ale jako já si myslím, že se bych otevřel třeba 50, jako podle mě se ještě vůbec ani neblížíme ke konci. Tam můžou být třeba ještě další tři broleři nebo pět skinů. Já jsem úplně, úplně nadšený, ale totálně nadšený. Pak tady máme co dál, pak tady máme rare dalších a to bylo všechno, OK, jako čekal jsem, že jich tam ještě mám víc, ale insane, insane, hrozně jsem si to užil ten opening, když se podíváme teďkon, na náš klub, tak musím se tady pochlubit, už je nás tady 30, máme tady i třeba chlapáka, který má 54 tisíc trofejí, můžeme tady teda naplňovat megapik a jsem na to hodně zvědavý jakže nám to půjde tady v našem klubu, každopádně určitě se bude v klubu snažit to, abyste tam byli aktivní, takže pokud by někdo třeba nebyl aktivní, tak půjde odum dál a vezmeme třeba někoho dalšího, takže zkusíme tady nějaký uh, další gift a dáme si, dáme si tady ten quest. Win 8 battles, to bychom mohli, to je jednoduchý. A nebo zkusíme rankedu, zkusíme rankedu, dáme si takhle a ono nám to vybere. Myslím si, že bude vítězná. Aspoň tady ta rankera by mohla být vítězná. Bounty. OK, dáme bounty. A já si beru určitě Jesse. Jsem zvědavý, jak si se mi to bude hrát na mobilu o hodně líp než na tom počítači. Možná budu potřebovat nový telefon do budoucna. Každopádně teď jdeme na to. Telefon chudák dostává záhul. No jako na telefonu je to lepší, ale líbilo by se mi to možná na nějakým tabletu, na ještě větší obrazovce. To si myslím, že by byla bomba. Ty krásu, by to kosíme. Dobře, dobře. Ale, ale. Jak Wi-Fi? Ne, dobrý, dobrý, dobrý. Mám ho, double kill. Normálně já jsem nejlepší Jesse. Už máme 15, oni tady dali ještě ani kill, jo, dali nějaký kill. Ale na mě ještě ne, já jsem za 6 bodů teďko, takže já teď nesmím umřít. Ještě jeden kill potřebujem. O, pozor, pozor, odívaj 17, neubírejte uši, ty kokos, pozor, 19, tak teď je to nejvíc vyrovnaný, my jsme viděli takový náskok, sejměte ho, sejmě ho, yes, ty krásu, tak to bylo nejvíc close vítězství, paráda, paráda, máme další Viktory. A teď jsme dostali teda ty double a další drop. Ještě já už jsem dneska otevřel tolik dropů a další drop. Wow. Co se děje? Další dva star dropy. No a já si myslím, že pro dnešní videjko by tohle to bylo všecko. Doufám, že jste na ní už hodili palec nahoru. Pokud ne, tak ho tam nezapojte hodit, nezapojte skotrovat odběr, skotrovat zvoneček. Mrkněte do popisku, tam je odkaz na náš merch, Instagram, Discord, ale taky třeba odkaz na Ozu s Heurejkou. Až budete cokoliv online nakupovat, tak si na mě vzpomeňte, moc jim podpoříte, když to vezmete přes ten odkaz. Pokud hrajete Fortnite, Support the Creator, Mr. no a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Čau, čau!